Ahoj všichni. Jestli vás investování děsí, nebojte se, máme pro vás jednoduchý recept. Investování na burze vypadá složitě, že? Ale nemusí být. Nejjednodušší a nejefektivnější způsob, jak investovat bez stresu, je koupit si globálně diverzifikované ETF. Co je to ETF? Představte si to jako košík s tisíci akciemi z různých zemí a odvětví. Tato široká diverzifikace pomáhá rozložit riziko. Historicky vzato, globální akciový trh dosahoval slušných výnosů. Trpěliví investoři můžou vidět zhruba 7% roční růst. To znamená, že se vaše peníze můžou zdvojnásobit každých 10 let. Když budete pravidelně investovat řekněme 2500 korun měsíčně, můžete své investice dlouhodobě navýšit na 3 miliony korun nebo i víc. Skvělé pro plánování důchodu, že? A teď to nejlepší. Nemusíte hádat, které firmy porostou. Prostě kupte celý trh a vyhnete se sázení na špatného koně. Navíc z průměrování nákladů v čase nakoupíte více akcií, když jsou ceny nízké, a méně, když jsou vysoké. Tím se snižuje stres a vyrovnávají se výnosy. Takže pro bezstresovou investiční cestu zvažte globálně diverzifikované ETF a buďte důsledný. Je to tak jednoduché. Pamatujte, trpělivost a disciplína jsou vaši nejlepší přátelé při investování. Šťastné investování.